Ahoj, zdravím vás, Dragon25 a jsem tu s Androidem. Dar. A to bude takový speciál za 10 odběratelů. Jmenuje se to Učím Androida Minecraft. Jo, takže děkuju za 10 odběratelů, je to moc výborný. Děkuju vám všem. No a můžeš jít do portálu. A to někde. Jo, tady je Lucky Wars. Jo, no na něj. A zkuš tam, hop, hop. Tak. Oh yeah. Kit si vyber. Vyber si kit. Počkej. Ty kráso, mám tu i sestru, pozdrav. Mé pozdrav, víš co. Čau. No, Otevírám Lucky bloky. otevírám Lucky bloky. A začíná se, za chvíli. No, hra se startuje za 5, no už 10, víš co. Takový mini special. No, mini special, no. No a startuje se za 3, 2, 1. Tak, otevíráš Lucky blok. A, fuck. Hezky. Co to je? Půlka pro VIP a sponzory. Jo, tak to jo, to je dobrý. To nic není. Ne, dřevo nemusíš kopat. Můžeš spát. No a to spadni dolů. No, hele, Česka, co ní máš? A nezapomeň. Počkej, shift. No, máš sekírku. Mám sekírku. Aspoň se máš čím bránit. Ježišmarja, co to je? To je slepice, nebo co? Ne, to je... Dějte se, teďka hraju já, jo, kdybyste nevěděli. No. Takhle, dějte se. Takhle vykopu, co to je? A obsidian, nechtěl bych. Takže teďka, Kájo. Tady máš iron. iron. Ty jsi mě to učil. Já jsem tě učil. A tady máš, kde jsi? Ne. Jo, jsem tam No, tady máš ten. Jo. Jo, hele. Oj, armor se hodí. No, ne. Blbost, takhle už. Zhodil, rychle, toho pavouka. Zhodil. Ne toho pavouka, ne toho skeletona. Kájo. Fail. Jdeme znova, pojď tam. Dvakrát V. Kolik No, máme? dobrý, jedu. Ne, počkej, kolik máme minut? 2 minuty, tak ještě tak 2 hry. Jo, to dám, ty 2 hry už nesmím. Jo, Kájo, musíš vyhrát. Jasně, já to vyhraju na plný čas. Vyber si ký. Spíš prohraju. Pravím. Jo, dobrý, co si vyberu? Lucky block. Lucky block, jasně. Hezky, on to umí. Jdu prdel, jo. Jeho kanál bude v popisku. Jasně. Natáčím spíš Good Game Empire a Mafii. Včera jsem si nainstaloval tak trošku mikrofon, tak nastavil, aby byl tady pan Dragon spokojený. Pěkně. Víš, jak bych tě popsal jedním slovem? Nevím. Teplouš. Ty hajzle. A jak ty? Kamasuka, nebo? Nic takovýho. Kalaší. Nakaši. Salaši. Hej. Co si to padlo? Já nevím. Nějaký flag? Tam máš ten čestku v lesi slepej. Jo, tady! A Lucky Block Wars. Rozbij to. Jasně, teď už umím. Lucky Block. Lucky Block. No, nějaký. Enchant. Jo, enchant, jo, hezky. Vidíš to, počkej, shift. Počkej. To je caps lock, shift. Dobře. No, Tak. Furt to drž. Ještě. No, jedem. Jak se A to ještě ten vypíná? chest plate. No, teďka escape. No, a jak se zase dostanu nahoru? No, skáče. Kdyby si nevěděl. Skáče se mizerníkem. Dvakrát. O, lava. Ty jsi dostal lavu, proč jsi si nevzal? A měl bych? Ty vole. Co to je? Prej si dostal lávu. Co to je? Hezky. Z toho mraku něco chče. Kájo, abys nespadl, bacha. Necelej. Rozbij to. Voilà. To rozbiju taky. Ne, to ne. To můžu... Dobrý. Tak. Komu? A teďka polož Lucky bloky. Jasně, Co máš? O, dobře. Jo, pokládám všechno, počkej.
To nejde. Jo, dobrý, už to jde. Hezký. Trochu dita, no a teďka to půjdu. To, tu schoď. Čau. Vypadni. A co ti? Padlo! Vězení, to je nádherný. Co to je? Já chci domů. Ježišmarja, co to zase je? Já chci být ve vězení. Salaši, hej! Okay. Proto bych ho jedním slovem nazval teplo, že dámy a pánové. Jdi do prdeli. Počkej, takže teďka to musíš rozbít. Tak já... Víte co? Pardon. Já jsem to měl tak pěkně rozehraný. Jo, pěkně rozehraný, Jo. Ale to by tě... Jo, a on mi to zkazil zase. Ale chovno. Po druhý nebo po třetí, ne? To jsem si zkazil No, asi po nalaši, třetí. salaši, halaši. Máme asi poslední jednu hru. Jo, dobře, tak to vyhraju zase já. Jo, fakt? Chceš to vědět, kámo? Jo, fakt? Už jsem zkušený, počkej. Hele, seš na mapě auto. Auto, hele, to je dobrá mapa, auto, takhle bych ji fakt nenazval. Já bych ji nazval spíš... Čím bych ji nazval? Davidem. Ne. No, nevím. Prostě bych ji nějak nazval. To je poslední hra. Jo, to. mapa kár. To není auto, ale kár, ale to je anglicky. Jako 3, 2, 1, no vlastně, jasně, Teď. jedu. Do lidi. Jedu. Kájo, dolů. Můžeš Jasně. to přeskočit dolů jít, no takhle, no. Cvak. No. Cváka Máš blok! Co tam máš? Oh my god! Fucking A přitom jsem si myslel, že to je taková pěkná hra Lucky Block Wars. Jo? Ne, není. Doporučuji nehrát. Buď to doporučuji hrát, ale potom se zabít. Ty jsi měl minule, ne? Co? Tu hru, nebo ne? No nevím. Asi jo. 3, 2, 1! Salaší, salaší. A to je fakt chytlavý to. No jo, no. Otevírám Lucky bloky. Sedlo. Co to bylo? Slime. No, no. Pravím, že jo? Jo. Počkej, shift. Hezky, on to umí. Mě naučil, kámo, A takový. teďka si vej tuto, najď si na tuto a zmašni pravým. No a co? Co mám dělat? A zmašni pravým. No. Na to ty vole, tady. No, tak zmáčknu pravým. No a máš to na sobě. Je, to je hustý. No to je. A teďka otevřej Lucky bloky. A ty jsou kde? No tak víme Tady. To jsou melouny. Jo, milouny. Ale Lucky block. Lucky block kde? Dole. Jo, tady je Lucky block. Mlíko. Co to je? Milk. Milk. No a No, už jsem teďka nechal. otevřej Lucky bloky. Počkej, jednička, že jo? Lucky bloky. Dobrý, takhle No, tak. položím. Ne. Pravým, no. Tak. Nic. O, nic. Hej, kamo, ty jsi dostal. Já jsem dostal nějaký Ne, lahvičky. ale ty jsi dostal úplně enchantnutý jabko. To by si mohl zabít někoho rukou, i když má meč. Hezky. Koň si dostal zase. Dobře. No. Zlatíčko. Ne, kdyby ti to spadlo. Jo. Láva, in the swimming lava. Já na to nemám. Já na to nemám. Takže lidi, tímto se ukončíme, takže Ale napište klidně do komentáře, že jsem Magor, já to pochopím, jo. jo, takže jeho kanál bude v popisku. A já se s vámi loučím a čus! Nazdar.